Čus lidi, tady Kupica a vítám vás u mého dalšího videa ze hry Minecraft a já jsem se dnes rozhodl, že si zahraju solový Blood Battle. Tak. A vrátím se, až začneme hrát. Tak jsme zaspět a budeme stavět kuchyň. No. Podlahu bych udělal asi z kvarcu. Já mi z kvarcu, jo, taková kuchynka. Jež. Bože, kuchyň, panemže to jsem zrovna vychytal. Uděláme takový něco podobného stolku. A uděláme takovou skřínku. Pokud jste někdy stavěli kuchyň, tak byste mi do komentů k tomuto videu mohli napsat, jak se kuchyň staví, protože já vůbec nemůžu, jak by se mohla kuchyň stavět. Pane, už to bude hrozně. Ale ono to dopadne jako minulé, ono tam už je, nebude napsáno kuchyně, ale bude tam určitě napsané něco jiného. Už se mi to stalo. To je něco jako skříň. Uděláme velkou pec. Nebo troubu. Dáme troubu. Nebože. Ano, vím, že teďka strašně moc, jak se tomu říká. Vím, že skoro vůbec nevnímám. Jsem do toho strašně zažraný a stejně, že se to nepovede, ale to je trouba. Pane bože, to vypadá hrozně.
To vypadá hrozně. Jo, udáme troubu a sparák v jednu. Mám 11 vteřin, udělal jsem to asi moc velký. Konec, nestihl jsem to vůbec. Tak ale oni měli také malý kuchyně, že jo, udělal prostě velkou. Třeba bych víc času. Jo, ok, už za to dáme. Taková lidička tam. To se nepochopí. Ale jo, to je dobrý, to je hrozný. Se mi nelíbí. Super puk, to je nesplnění úkolů. No, já prostě v pojem velká kuchyně. To je dobrý. Koukejte na to kuchaře, ten libový. Libový, že to dám awesome. Nebo ne, dám mu epic. No, tohle není kuchyně, to je bar, že jo? Nesplnění úkolu. Super pep. Kebar. Super pep. To není kuchyň, to je výpekárna. A mezi výpekárnou a kuchyní je velký rozdíl. To ti dám kámo. Já jsem osmej. No, já jsem nečekal. Cože? Ne, ona to nevyhrála kuchyni, ten kuchař. To mě štve. Mám ještě jedny vedle. Tak. A teďka budeme to. Tank. OK. To stavit asi skle. Tady to zvládám. Jsem to asi postavil. Budu stavit tank. Poprvé v životě stavím tank. Ale by mě líbily pásy, jako tak, jak tank má pásy, ne? Má pásy, ne? Podle mě má. Jo. Nemá, nebo... Yes! Asi to postavím s pásem a uvidíme. Tak, pardon, je tu nějaký
krát se mi to stalo, tak jsem to musel trochu střihnout, ale už by mělo být všechno v pohodě. Tak. Tak. To je hrozný tank. Musím název ještě různý barvy. Ne, tak maskovaný, ne? Světla. Šedá. Udělám maskovaný, jo. Jinak já jsem tady taky a myslím si, že to je super tank. To je hrozný. Bum bum. Zase grázbl. Jo. Jo. Bum bum bum. Bum bum. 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 Teďka to jsou pořádný bumy teprve. Teď to jsou pořádný bumy. Uděláme taky mini panáčky. Takhle panáček. Víc panáčku, jak bude pěchota. Tak, udělám v ruce jsem to asi nestíhnu. Už nestíhnu, tak nic. Koj. Jo, ale jo, má pás, jo, ale ten má dobrý, za to dám. To má dobrý. A to 100% lepší než jako a hrozný. Tak, tohle je, to snad je to moje horší, lepší. Nejsem, je to moje lepší. Tady to Oreo, jo, tady to je hustý mini, tak jo a ještě jak to vymyslím, tak to udělám dobře. Dobrý, tak no, minimálně pol sodu. Prostě dostat ještě nahoru. To je hrozný tank. Ale jo, tohle taky docela dobrý. No, good. Mu dáme good. Tohle... A měl dobrý nápad s těma kolejemi, jenomže to asi nestih. A já zapomněl hodnotit. To je sen, že ho dává tam bílou vlajku, že se vzdává, tak...
OK, mu za to dám, že já nejsem sám, že já jdu šťáry po hlavě. No tak tady to je snad to moje nejlepší. Edit time. Tady jsem zase osnej. Tak a já si myslím, že toto už by stačilo a teda zase příště. Čus!